Seznamte se, to je chrochtík, vendulka, Oscar, Jimmy a další göttingenská mini prasátka, která okupují postele a gauče svých majitelů. V některých případech ale o mini velikosti nemůže být ani řeči. Určití jedinci totiž váží až 140 kg. I přesto jsou ale milováni a na srazu v Sedmi horkách u Turnova jsme se o tom přesvědčili na vlastní oči. Jsem o tom četla v časopise a strašně se mi to zalíbilo, no. Tak to chvilku trvalo, než jsem přesvědčila rodiče a nakonec jsem se ho pořídila. Určitě to něco jiného než pes, jako ze začátku ty lidi to přisuzují stejně teda, ale časem zjistí ten člověk, že to je úplně něco jiného. On teda je víc kamarád než mazlíček, že on vás teda poslouchá, ale v tom rámci těch mezí toho kamarádství, že teda on za všechno něco chce. Tu odměnu prostě po vás bude chtít vždycky. Když ho teda něco naučíte, tak je to fakt o tom, že už si na to zvykne a nezměníte to. Že ten respekt je jakoby jinačí než u těch psů a než třeba u těch jako obyčejných zvířat. Takhle to já teda beru jako exotiku, když je to hospodářský zvíře, že jo. Pojď sem, Jimmy, sedni. Tak, hodně. Když poprvé mladí přišli s chrochtíkem, co jste tomu říkali? Se málem omdlela. To je úžas. Je to hodně nezvyklá záležitost si pořizovat prasátko. Není to tady vžitý ještě nějak. No. A teď, já jsem koukala, jaký k němu máte krásný vztah. No máme, je to takový miláček. Protože mu jsou 4 roky a výhodou je, že má vlastní výběh, vlastní boudičku, kde teda může přes den být, když nejsme doma. No ale jinak jako je velice společenský teda. No ty budeš vypadat, prosím tě. Prasátko je tvor, který není vhodný k dětem, protože to může být i nebezpečné, protože prasátko je dominantní, není podřízené. Romana Prušková, R1 Genus.